Dobrý den. Dnes si ukážeme, jak vrátit prázdné obaly a přepravky přes zákaznický portál. Objednávka na vrácení prázdných obalů musí být vždy vytvořena zvlášť. Pro nákup zboží je nutné vytvořit samostatnou objednávku. Nahoře v menu najděte na Moje objednávky a klikněte na Vrátit prázdné obaly. Zde si podle popisu vyberte, kterou přepravku chcete vrátit a zda ji chcete vrátit samotnou nebo s prázdnými obaly. Vybrané přepravky vložte do košíku. Až budete mít vše zadané, pokračujte přes košík do pokladny. V dalších krocích dokončete vrácení jako běžnou objednávku. Po potvrzení můžete přejít k objednávání nových produktů. A to je k vrácení prázdných obalů vše. Pokud máte navazující dotaz týkající se zákaznického portálu nebo potřebujete poradit, můžete se obrátit na naše webové specialisty, kteří vám se vším rádi pomohou. Nyní můžete nakupovat ještě rychleji a z pohodlí vašeho domova díky naší aplikaci Coca-Cola Customer Portál. Stačí kliknout na odkaz pod videem. Děkujeme a těšíme se zase příště. Váš tým zákaznického portálu.